Tak. Pokračovat. Já si myslím, že jsme u Kamskiho. U tvůrce. Celý týhle úžasný ten... No jistě, to je ten jeho mansion. Hank je přátelský, to je dobrý. Počkej, já ještě potřebuju to dát tak, abyste viděli ty statusy, jaký máme afflictions. To je ale pěkný kluk. Kdo to je? Vystupuju, nebudu čekat na svého kamaráda Hanka. Hrozím se to, až v rámci 100% průchodu budu muset Chloe. Koukej. Is everything okay, Lieutenant? Chceš achievementy nebo chceš androidí holku? Chris was on patrol last night. He was attacked. Tohle je moc smutná hra, vůbec. Já to ochladím. Said he was saved by Marcus. Dark Marble, díky za novýho saboša, děkuji ti. Vítej tady. Yeah, he's in shock, but he's alive. Če přijděte všechny uživatele Dark Marble tady v chatu. What the hell? Kdo je pan Kamski? Kamski left Cyberlife 10 years ago. Why did you want to meet him? Ne. This guy created the first android to pass the Turing test. Če, co je Turingův test? Hail to the king, baby. Co je Turingův test, chat? První správná odpověď. Co je Turingův test? Je to turování auta? Správně. To jestli máš připravený zimní gum. Jsem se lekl do pici. Pemarák, děkuji ti za 1001 korunu i za včerejší šílenou částku, kterou jsi nechal. Jsi absolutní blázen. Ona chodí bosky, takže tady byli Tarantino. Chat. Moje otázka je, kdyby androidky, kdybyste mohli mít takovýhle blondětý androidky, který vás budou obsluhovat ve vašem mansionu, starali byste se vůbec ještě o reální ženy a proč ne? Tak já si jdu na chvíli sednout. Nice girl. Analyticky. You're right. She's really pretty. Nice place. Yo, nice crib. These androids haven't been a bad thing for everybody. You're about to meet your maker, Connor. Jo. How's it feel? Kamski is one of the great geniuses of the 21st century. It'll be interesting to meet him in person. Sometimes I wish I could meet my creator face to face. To nechceš. I'd have a couple of things I'd want to tell him. Kamski, Elijah, rezignoval v roce 2028. Vynálezce biokomponent Atyria. OMG, to je Neil Newman. Je to on? Prej hraje nějakou postavu v Baldur's Gate 3? Glad you will see you now. Je čas se setkat se svým stvořitelem. Hail to the king, baby. To jsi jík za 38, to je Adrian Brody bez židovských předků. Mr. Kamski! Ty koko, ten labuťák. Just a moment, please. Já vím, měl jsem s ní už 5krát vztah, no jistě. Oh my god, má troje. Jsou to trojčata, pane Kamski?
Ty vole, frajer se to fakt užívá. Zdravím, šéfe, přeji pěkný večer. Posadím se tady na kobereček. Je, Tony Salieri, vítám vás. Jakoby, ale zase na druhou stranu, a to je něco, co opakuju po každý, co to hraju, on má man ban. Můžeš věřit někomu, kdo má man ban? No, ten červený bazén je cool. Ta voda je voda, ale ten bazén je namalovaný na červeno, čet. To je optická iluze. I'm Lieutenant Anderson. This is Connor. What can I do for you, Lieutenant? Sir, we're investigating deviants. I know you left Cyberlife years ago, but I was hoping you'd be able to tell us something we don't Můžeme se know. baví ty roboti, co bylo k večeři. Deviants. Fascinating, aren't they? Perfect beings with infinite intelligence. And now they have free will. Machines are so superior to us. Confrontation was inevitable. Humanity's greatest achievement threatens to be its downfall. Isn't it ironic? If a war breaks out between humans and deviants, millions could die, Mr. Kamskiho. It's quite a serious matter. All ideas of viruses that spread like epidemics. Is the desire to be free a contagious disease? Listen, I didn't come here to talk philosophy. The machines you created may be planning a revolution. Either you can tell us something that'll be helpful, or we will be on our way. What about you, Connor? Whose side are you on? I'm on the human side, of course. Well, that's what you're programmed to say. But you... what do you really want? I believe we're the ones asking the questions. Chloe? I'm sure you're familiar with the Turing test. Mere formality. Simple question of algorithms and computing capacity. What interests me is whether machines are capable of empathy. I call it the Kamskiho test. It's very simple, you'll see. Magnificent, isn't it? One of the first intelligent models developed by Cyberlife. Young and beautiful forever. A flower that will never wither. But what is it really? A piece of plastic imitating a human? Or a living being with a soul? It's up to you to answer that fascinating question, Connor. Destroy this machine, and I'll tell you all I know. Or spare it, if you feel it's alive. But you'll leave here without having learned anything from me. Teď musí jako absolutní alfa jí tady Okay, I think we're popravit. done here. Come on, Connor, let's go. Sorry to get you What's out of more here. important to you, Connor? Your investigation or the life of this android? Decide who you are. Teď můžeš získat absolutně zásadní informace. Chat, já si myslím, že bych jí měl zastřelit. Or a living being endowed with free will. That's enough. Connor, we're leaving. Pull the trigger. Connor! Don't! And I'll tell you what you want to know. Tu bude ale minus reputace s Hankem. Chat, co když mi řekne jenom vágní odpověď a vyloženě tady vzhledem k tomu, jaký má božský komplex, mesiářský, tak ve skutečnosti řekne strašně moc věcí, ale neřekne vůbec nic. Hail to the king, baby. Chat, já bych jí zvládnul zastřelit, ale ona má oči, jak kdybych koukal do safíru, chápete? Ona je vyloženě perfektní Arika. Jak to můžu udělat? Jak to můžu udělat naší rase? Jak to můžu udělat naší rase?
Bude kecat jak politik u pultu. Však má ještě další 2. No dobře, ale tahle je unikátní. Chat, chcete mi říct, že kdyby vaši rodiče měli další ještě 2 děti, tak vám řeknou, ty vole, kámo, klidně se rozsekej na tom kole, mám ještě další 2. Pokud to někomu z vás rodiče řekli, jak se omlouvám, ale to je pravděpodobně problém v rodině, to jakoby tady teď nemůžeme dešifrovat. Máslo dík za 81, Pichusík z Gifted, Saba, Dark Marble dík z 69, čekal by jí zastřelil. To je chytrý, to je hodně chytrý. Ty řekneš, co by udělal Checkcloud, abych šel opačným směrem. Ty tam ten XQC klip. Tvoje XQC, já nevím, co on tady dělal, já vím, že udělal tohle. Fuck! Test negative. You choose your investigation over the life of another android, you feel no empathy. I'm a man of my word. Ask one question, and I'll tell you all I know. Jednu jedinou otázku. Pozici zjistím sám, musím zjistit, co je RA9. I want to know who RA9 is. RA9. The origin. The first android to awaken. A strange phenomenon, like a spontaneous religion. I don't know who RA9 is. I don't even know if it really exists. Maybe it's a messiah. Maybe it's just a myth. But deviants need to believe in something bigger than themselves, even if it's irrational. That's something they have in common with humans. An interesting question, Connor. But maybe not the one you needed to ask. A war is coming. You'll have to choose your side. Will you betray your own people, or stand against your creators? I wouldn't like to be in your shoes, Connor. What could be worse than having to choose between two evils? By the way, I always leave an emergency exit in my programs. You never know. Hail to the king, baby. You shot that girl, for fuck's sake. Ale It wasn't a girl, Lieutenant. It was a machine that looked like a girl. You put your gun against her head, and you blew her fucking brains out! I did what I had to do to advance the investigation, and I'd do it again if I had to. You're a lowlife. You don't feel a thing, do you? A machine, that's what you are. You're just a fucking machine! Of course I'm a machine, Lieutenant. What did you think I was? I thought... Fuck. on je tu nechá. Nech se dostanu domů. Pane Ašat. Hail to the king, baby. Hank byl zklamaný Connorovým rozhodnutím. To je Connor, jakoby zklamaný je relativně slabý slovo, bych řekl. Galter dík za 73, nazdar, ne. Abu Sabu dík za 60, čus. Monster, děkuji ti za 14 měsíců, děkuji ti. Tohle mě bys to měl resetnout. Chat, absolutně nejvíc bowlerský move by bylo teď resetnout a znova jí střelit do hlavy. Ale jako vy tyhle ty moje vtipy nemáte moc rádi, jsem zjistil. Se jdu podívat, kde jsme na té mapě. Accessing the story chart. Setkání s Kamským. Určitě to jde dát od nějakého bodu. GG. Dneska není to čaléra. Nope. Dneska není to čaléra, mě se nevešla do titlu už.
Ty by ti za to měla Chloe vymazat v menu save? Ne, asi. Nejlepší by bylo, kdyby v menu ona reagovala na to, že si ji zastřelil. Že by tě zmrdala prostě, tebe jako hráče. Že by normálně tě prostě vyhlásila. Čet, já nevím, mě strašně svrbí prst na spoušti. Já si myslím, že to asi udělám znova. Mám takovou strašnou chuť, prostě jenom... Is everything okay, Lieutenant? Udělá přesně to. Chris was on patrol last night. Mám pocit, že máme na naší straně stále málo deviantů. Podle mě mi znova uklouzne ruka. Ona zmizí z menu, protože když je mrtvá, tak není v menu. To je až na konci, ale... Bude na to nějaká reference? Já si nějakou vymyslím. I have a bad feeling about this. Otázka, jestli ti sjede prst na spoušť, už nikdy nesjede prst na donate tlačítko. Hrajete to dobře, chat. Velice hezky rozdané karty. Tohle se mělo stát jedný blondýně ve skleníku v Seattlu 5.4.94. Ahoj Vojtíšku. Ta blondýna je Courtney Love, vždycky je to Courtney Love, když mluví labuťák o ženský. Lieutenant Hank Anderson, Detroit Police Department. I'm here to see Mr. Elijah Kamskiho. Ve skutečnosti, chat, já jsem tak sám, že jsem chtěl znova vidět tyhle scény s Chloe, abych potom měl nad čím masturbovat po streamu. Sorry boys, ta pravda je venku. Prostě mi utekla. Mně občas sjede prst až na prostatu. Klasika. Čeky by neměl koulej zastřelit po druhý. Proč je Flygun offline? Protože on má takovouhle blondýnu, ale IRL. Well. Amanda a Kamskiho. Ale už je mrtvá. 2027 umřela. Vesmírná turistika je na vzestupu. Ty vole, to je business do New Yorku. Čet, my máme příští rok letět do New Yorku a Lukáš si bere business, který stojí asi 55 000 nebo skoro 60, aby mohl chrápat a ležet. Mně to přijde jako strašně moc a chci letět normální ekonomii za 13. Čet. Jsem žid, nebo dělám ekonomické rozhodnutí? Nice girl. You're right. She's really pretty. Budeš mu závidět? No to jo, no. Nice place. Guess androids haven't been a bad thing. Má nalítaný míle, přesně on to má za bodíky z Kauflandu. So you're about to meet your maker, Connor. How's it feel? Kup si Economy Plus. Přesně, to je dobrý value, co mi navíc. Kamskiho is one of the great geniuses of the 21st century. It'll be interesting to meet him in person. Řekneš, že je vážně pěkná, pak jí prostřelíš hlavu? No tak to je součástí toho textu, že jo? Kdyby byla teda... Já chci říct. I'd have a couple of things I'd want to tell him. Má skoro lehací sedadlo a je široký s vlastníma operátkama. Co ti jebe, Economy Plus is the way? Čet, já těch 13 hodin totiž do New Yorku udržím perfektně pozornost. Já se nejdřív podívám na Pána prstenů, pak si přečtu knihu, pak si sebou vezmu Steam Deck. Glad you will see you now. Dobrý den, jsem tu zas. Chlapci, hlavně nesmím teď udělat nějakou píčovinu. Mr. Kamskiho? To je přesně ten typ biznesionáře, který nesnáším, sedí na penězích a neutrácí je. To vůbec není pravda, chat. Náhodou, všechny jsem promrdal. Ten nevtipnej kokot to udělal zase, já už to vidím. Agraelus. Chat, konečně si zapnul Baldur's Gate 3. Aha. Hoši, já fakt jako nevím, vole, vy mě tak bejtíte do toho, abych to udělal znova.
Jak ji zabiješ znovu, pošlu 666. Čokej chat, jakoby reálně je tady někdo, kdo může tuhle nabídku tipnout, teda topnout. Já skoro budu mít na ten business class díky tadyhle z tomu. I'm Lieutenant Anderson. This is Connor. What can I do for you, Lieutenant? Když ji zabiješ, pošlu Lieutenant, tady nemáš ani sabáti, nevěřím. I know you left Cyberlife years ago, but I was hoping you'd be able to tell us something we don't know. Udělal zabítý dvakrát, je docela není moc funny, to jsi udělal minule. Zabítý třikrát, to bych se asi pochcal smíchy. A co taky myslím? Perfect beings with infinite intelligence. And now they have free will. To je blbý, že to nejde přeskakovat. Víš co, že bys tady mohl udělat? Skip. Confrontation was inevitable. Humanity's greatest achievement threatens to be its downfall. Isn't it ironic? Hail to the king, baby. Something in the Deviant's program seems to emulate emotion. We thought you might know something about how that occurs. All ideas of viruses that spread like epidemics. Binkiller má saba, já mu instantně najednou věřím. Contagious disease. Listen, I didn't come here to talk philosophy. The machines you created may be planning a revolution. Either you can tell us something that'll be helpful, or we will be on our way. Co když jsi zastřelil Kamskiho a nechal si ty androidky? To je nejlepší ending reálně a není tady možný. Whose side are you on? Dám ti do něj, když zabiješ sám sebe. It's not about me, Mr. Kamski. All I want is to solve this case. Well, that's what you're programmed to say. But you. Najděte ten Kamskiho klip, já si ho nepamatuju, co on tam dělal, ale vím, že něco dělal, no. I don't want anything. I am a machine. Chloe? Connora můžeš nechat umřít až do toho finále, kolikrát chceš, myslím, no. Mere formality. Simple question of algorithms and computers. No. What interests me is whether machines are capable of empathy. I call it the Kamski test. It's very simple, you'll see. Kamski test, moje oblíbená epizoda. Magnificent, isn't it? One of the first intelligent models developed by Cyberlife. A přemýšlím, kolik lidí na seru. Young and beautiful forever. A flower that will never wither. What is it really? A piece of plastic imitating a human? Or a living being with a soul? Tohle je přesně ten videoherní moment, kdy se snaží říct něco hrozně přelomového na časově, ale je to sračka. No ale... It's up to you to answer that fascinating question, Connor. Destroy this machine. To je schválně takhle napsaný. Chápeš, že on má mesiářský komplex. Musí říkat tyhle pičoviny, jak Jared Leto v Blade Runnerovi. But you'll leave here without having learned anything from me. Okay, I think we're done here. Come on, Connor, let's go. Sorry to get you out of here. What's more important to you, Connor? Your investigation or the life of this android? Co je pro vás důležitější? Pokračování téhle kapitoly? An obedient machine. Nebo mrtvá blondýna? A living being endowed with free will. That's enough. Connor, we're leaving. Pull the trigger. Connor! Chat, co si myslíte, že bych měl And I'll dělat? tell you what you want to know. Chat. Máte přesně minutu na to, abyste rozhodnuli. Ale frajer říkal, že když ji oddělám, tak to je za litr, jakoby ty vole, to je nejlepší hodinovka, jakou jsem kdy měl. Když to zkombinuje ještě s Fortnitem, pane bože, to bych byl blázen to odmítnout. To by mě ani nikdo nemohl vinit, speciálně ne ten frajer, který mě zmrdal za to, že neletím biznisem. Že? Kde jsou na tom Xbox tohle radši vlastně Ačka a Bčka?
Pull my devil trigger. Co když si hodil mincí? Já tady mám minci. Mám tady minci ze Skotska. Na jedné straně té mince je velký kanon, který je na vršku Edinburgh Castle. Na druhé straně je přímo ten hrad. Když padne kanon, je to A. Když padne hrad, je to B. Obě dvě jsou A. Pojďte si jenom, že Hank a Conner jsou jako ty a Lukáš. To vůbec nechápu. Objednej si kebab, když přijde do 5 minut, tak ji nech žít. No to určitě nepřijde. OK, boys. Já jedu dle jednoduchého pravidla. Já jedu dle úplně jednoduchého pravidla. Po druhý Nestřílej. by to nebylo funny. Fuck! Test negative. You choose your investigation of the life of another android, you feel no empathy. To znamená, že musíme dát po třetí, že jo? Co se děje? I detect a malfunction in my program. To je kulka v hlavě. This is worrying. Je to worrying. Já se reálně, já se bojím o svůj mentální stav. Možná si ji zabiješ, dám sabaček mu. No tak ty vole, aspoň mi jednou poděkuje, ne? Hail to the king, baby. Nejlepší rozhodnutí. Čekého zabíjení holek jenom mluvil. O ty vole, a jak? Pinkiller! Díky za 1000 korun českých, ty absolutní blázne. Týgusík za 25, Dark Marble díky za 69. Dostal svýmu slibu, stejně jak Kamski. Attacked by a bunch of deviants. Said he was saved by Marcus himself. Is Chris okay? Yeah, he's in shock, but he's alive. What the hell? Chlapci, po druhý bych to nikdy neudělal. Teda po třetí bych to nikdy neudělal. Já si reálně myslím, že jakoby Joe, když ho řekneš dvakrát, tak to stačí. Po třetí už můžeš jedině vysvětlit, ne udělat. Jestli jí sejmeš po třetí, facefaknu Čekyho. What? Stejně si koupí ekonomii, no tak samozřejmě. Si tady nestřílím za 50 litrů. Mr. Elijah Kamskiho. Please, come in. Okay. Jako je přísloví do třetice všeho dobrýho a jsou tady 3 ty holky, tudíž když to udělám po třetí, tak to je jako kdybych zabil každou jednu zvlášť. A tím pádem mi jako obrazně došly. Zabij ještě 50krát a můžeš letět vedle Lukáše. To je debil. Amanda. Ty vole, tak jako takhle se na to dívat, to mě ani nenapadlo, no. Nice girl. An RT-600. The first CyberLife android to pass the Turing test. Kamski má 3, aby s ním mohl hrát Fuck, Marry, Kill, no.
Chad, Herdin, checkout já. Fuck, marry, kill. Jak to máte rozdělený? Nice place. Guess androids haven't been a bad thing for everybody. Petra, dík za 19. About to meet your maker, Connor. Zabít tebe, aha. Kamskiho is one of the great geniuses of the 21st century. It'll be interesting to meet him in person. Sometimes I wish I could meet my creator face to face. Abych ho dělal sebe, abych tady zase ten výběr nemusel řešit. Vzít tebe, to je největší balík. Jako kalkulačka alimentů, když jsem si ji dělal online, protože mě to napadlo, jen tak, někde během nějakého streamu, tak jsem druhý den se zbudil a šel jsem s nejvíc šokovaným výrazem, za dny jsou ever. Když jsem mi to řekl, tak se to měla absolutní výtlem. Není to sranda, chat, no, jakoby. Což je zase další problém, který řeší tyhle androidky, že jo? Mr. Kamski? Od toho dne nosíš dvoje gumy, přesně tak. Just a moment, please. Od té doby, ne, já jsem actually šel na vasektomii, ale nikdy jsem to nikomu veřejně neřekl. Jsem si prostě nechal podvázat koule. Kolik potřebuješ peněz, aby si mohl žít tímhle způsobem, jenom si užívat života? Jako na červený bazén v mega ultra mansionu s takovýmhle výhledem a 3 androidkama? To nevím, ty vole. Byla ta vasektomie jehlovejma podpatkama, jinak ji neděláme u nás. Pan Chleba, dík za 11 měsíců, 1 rok se blíží. Jo, taky mi to vyšlo. Na to potřebuješ Elon Musk level peněz, kamo ty vole, ten vyloženě od sebe nechá odejít Grimes, čili neudrží ani jednu androidku a pak si jde stěžovat na inzerenty na Twitteru. Takže nemyslím si, že Elon je řešení. I'm Lieutenant Anderson. This is Connor. Někdy jsem slyšel, že takhle červený bazény se ani nedělají, protože jsi pod vodou dezorientovaný a můžeš se utopit. To je blbost. I know you left Cyberlife years ago, but I was hoping you'd be able to tell us something we don't know. Hail to the king, baby. Deviants. Fascinating, aren't they? To je blbost, chat, já byl v takovémhle bazénu. Beings with infinite intelligence. And now they have free will. Machines are so superior to us. Confrontation was inevitable. Humanity's greatest achievement threatens to be its downfall. Myslím si, že mnohem větší nebezpečí je, když z teplého bazénu strašně rychle přejdete do studeného. Deviancy seems to spread, like some kind of virus. We thought you might know something about that. All Jsem ideas modrý of viruses bazén, spread čet, like neptejte se mě na epidemics. modrý věci, tady ten stream. Is the desire to Lukáš be furt free číhá. a contagious disease? Listen, I didn't come here to talk philosophy. The machines you created may be planning a revolution. Either you can tell us something that'll be helpful, or we will be on our way. What about you, Connor? Whose side are you? Dobré, ale Maskovi se podařilo přesvědčit Amber Heard, aby cosplayovala oblíbenou videoherní postavu. Přišla by za tebou někdy Denisa do postele jako Tifa. To nevím, ale jako Mercy by mohla. Well, that's what you're programmed to say. But you. Tak jo. What do you really want? Musí být nějaký test, který určitě dokáže říct. What I want is not important. Chloe? I'm sure you're familiar with the Turing test. Your formality. Simple question of algorithms and computing capacity. What interests me is whether machines are capable of empathy. I call it the Kamskiho test. It's very simple, you'll see. Magnificent, isn't it? Proč konal zní jak ten autistický doktor ze seriálu Good Doctor? Já tam neslyším. A teď tím, že je detektiv a ne surgeon. And beautiful forever. Ten clown to udělá po třetí. Če, proč bych to dělal po třetí, vole? To už by nebavilo vůbec nikoho, to už by nebavilo ani mě. Mám takovýhle humory, nemám čas. We're a living being.
with a soul. Oh. Oni tady jsou 4, podle mě, on viděl ještě jednu, když přicházel. Nikdo mě neprovokuje. Or spare it, if you feel it's alive. But you'll leave here without having learned anything from me. Okay, I think we're done here. Come on, Connor, let's go. Sorry to get you out of here. What's more important to you, Connor? I think we're done. I'm not the only one. Decide who you are. Yeah. Yeah. An obedient Yeah. machine. Or a living being. Yeah. Endowed with free will. Yeah. That's enough. Connor, we're leaving. Pull the trigger. Connor! Don't! And I'll tell you what you want to know. Yeah. To já nezabiju tě. Fascinating. Cyberlife's last chance to save humanity is itself a deviant. I'm not a deviant. You prefer to spare a machine rather than accomplish your mission. You saw a living being in this android. You showed empathy. A war is coming. You'll have to choose your side. Will you betray your own people or stand up against your creators? Mně se tohle z toho rozhodnutí moc nelíbilo. Co kdybychom to šli ještě to? Co kdybychom ještě šli zpátky a zastřelili ještě jednou, chat? Zastřelil by si i Joy, a to byl hologram, to nejde zastřelit. Vanessa, jsi tupá. What can be worse than having to choose between two evils? Let's get out of here. By the way, I always leave an emergency exit in my programs. You never know. Děkuji ti, pane Larvar, za těch 11. Jak to jde? Why didn't you shoot? I just saw that girl's eyes, and I couldn't. That's all. You're always saying you would do anything to accomplish your mission. That was our chance to learn something, and you let it go. Yeah, I know what I should have done. I told you I couldn't. I'm sorry, okay? Well, maybe you did the right thing. Dostal jsem plusové bodíky u Hajnkoše. Čet, mě to úplně vyšťavilo, tahle jedna kapitola. Má smysl ještě vůbec hrát další? Já nejsem na blondýny. Nezájem. Detroit. Robot City. Co je novýho ve zprávách? Spoura androidů. Celosvětová populace dosáhla 10 miliard. Oj, průměrná délka života je 91 let. To je dost, ty vole, s kombinací ještě s tou populací. To je ale jako, Michal Noga by řekl, že to je lifespan 91 let. Ale kolik je health span? Protože si ten se nezvýšil. Tak jsme pěkně v prdeli. Čes, lidé, co teď zahraju za absolutní masterštyk. A je na takovýhle odporný židli. Zahraju Moby Dick Odyssey. Hail to the king, baby. Čus banditodík za 20 měsíců. Ahojda.
Udělal jsem speedrun skrze tady tu skladbu. Původně byla na 9 minut, já jsem to dal za 9 sekund. Teď se jdu zabít, jak jsem to zprasil. I was wondering where you were. Jak může být North neutrální? I just needed to be alone. I like it here. I come here often. Sirius Les? Jak už jsem jí dal pusu, chat. Vyloženě už jsem jí dal pusu. Dali jste snad vy vaší crash pusu? Nemyslím si. Those who dream of freedom come to Jericho. Something's changing. You seem preoccupied. A ta pusa byla donucená. No ale... They all obey me. They follow me without question. And that much power feels good. And scary at the same time. All the media are talking about what we did last night. The humans are terrified. Jak nebyla při vědomí, jasně, že byla. Many of our people were burned in response to what happened. The humans hate us. They'll never give us our freedom. They hate us because they ain't us. No, not all humans are the same. Some of them understand that they can't stop us from becoming free forever. You haven't said much about yourself since you've been with us. What was your life like before Jericho? To vypadá jak Jordan ze Scraps. To bych musel mít trvalou na to, abych jí ryznul. I was caring for an old man. He was like a father to me. He showed me that humans and androids can live together. Já se jí musím zeptat. What about you? Hail to the king. You never told me about your past. What did you do before? I don't want to talk about it. That android you were looking at in the store. She reminded you of who you were, didn't she? North, we're fighting together. We have to know things about each other to trust each other. I was nothing. A doll in a distributor program to satisfy humans. Just a toy designed for their pleasure. One day I was with a man who rented me. And without knowing why, I realized I couldn't take it anymore. I strangled him and I ran away. There, now you know everything. I shouldn't have told you. Če, víte, dáte 3 správné dialogové možnosti a můžete se připojit na ženu. Tak to funguje i v reálném životě. Jsem slyšel. Kdo mi říkal, že jsem Rizles? Čet, kdo to říkal? Myslíš, že to dneska dohraješ? Já to vím, že to dohraju. Na Pandoře taky. To zjistíme 6. prosince. Carl's house. When they left you for dead in his studio. I saw your memories too. The Eden Club. The death of that man. I felt like I was there with you. North. Já mám prostě magic touch. Moje ruce jsou kouzelný. Takhle funguje sexy roll. To je nejdál, kam ty se dostaneš.
Kámo, podívej se, kdo se vrátil. To je legendary rare ending. Kdy vyloženě odejde zpátky z té střechy. A nikdo nechápe, jak to udělal. This is suicide. We'll all be killed. Please, Marcus. It's not too late to change your mind. You don't understand. We're finally gonna show them who we really are. This place will go down in history. We'll be killed on the spot. That's the risk I'm prepared to take if it means freedom for our people. Marcus, please don't do this. They'll understand. We'll make them understand. This is the only way. Svolat svůj lid. There were androids here who could join us. My The more we are, the people! stronger our message. My prodigy people! You're free. Markus jde svolat investory. Já teďko všem jenom dotekem dám pozvánku na Double Academy. Ty už nemusíš Dementovi nosit nákupy. Come with us. Takhle se to dělá. Chat, takhle reálně přibírám nový homies. Takhle doma přibírám nový suby. You're awake now. Jsi probuzen a vidíš pravdu. Nový Prime sub. Už mám 3 nový subs. POV, tvoříš pyramidu. Pyramidové schéma. Plus 3 nový suby, chat. Ty kež by to bylo takhle jednoduchý v reálném životě. You don't have to obey them. Plus 4. Plus 5. Takhle roznášíš spíš kapavku po Liberci. Ha! Už mám doslova 5 nových subů. Panic Čenda hodil 10 měsíců. Ty vole, první na Kolsánu se jmenuje Panic Čenda. No, no. Moment, kam ty jdeš? Jsi mohl jít se mnou? Ne! Jsou další kamarády. Alfan, dík za 11. Nazdárek, tady, další. You're free. Vy nestíháte sabovat reálně, ten counter půjde ještě pořádně nahoru. Já vás osahávám rychlejš, než vy využíváte ty Prime tokeny. Teda, pojď, moment. Není ta svoboda spíš za trest? To si řekli na Slovensku podle těch volebních výsledků. Kanál. Je to úžasné, jako kanál. To bylo dost dobré, já vím. Další androidi. Ne, počkej, moment. Tohle si myslíš, že dělá Joe Rogan, když 80letýmu historiku vysvětluje, že houby měly být legální? Tak jo, bratři, jdeme na to. Musíme konvertovat další stroje. Teď už to zvládnu na dálku. Kara je teď moje kara. You're free now. Če vůbec stíháme takhle, rychle přibírat nový suby. Ojojo! Díky za nového Prime suba. Pojďte ke mně, chat, pojďte ke mně. Plus 19, no tak to nestíháme. Pojďte, chat. Přidejte se. Stačí přijít na tenhle ten absolutně milosrdný protest. Míru milovný. Pojďte. Chcete být součástí téhle epické skupiny. No tak. I ty se můžeš přidat. I ty v chatu.
Olololo. Ololo. Na koho z vás ukážu, toho jsem automaticky přesvědčil. Přidává se k nám. Ty taky. Jacob, ty taky. Svrnkls. Pojď ke mně. Sungerte, sáhnu na tebe taktéž. Sáhnu na tebe a přidáš se k našemu pochodu. Shimbo, díky za 4, Voltra díky za 5, Hojo díky za Primoše. Hey, disperse. Na tyhle si sáhnu taktéž. Disperse immediately. That's an order. Hail to the king, baby. Jesus Christ. Teď ty ruce přilepíme k silnici. Budeme vyžadovat naše práva a průjezdnou magistrálu. Dispatch, this is Patrol 457. I got a lot of androids down here. I don't know, hundreds, thousands. We are human. We are free. They're marching down the street. Set us free! Set us free! Set us free! Set us free! Listen to me. Equal rights! Equal rights! Čet, ruce nahoru. Ruce nahoru! Free Prime Subs! Free Prime Subs! We are alive! Máme problém. O ne, my jsme zapomněli řvát Plzeň za 20. Wow, co se děje? Já jsem chtěl jenom Plzeň za 20 a číze taky. We came here to demonstrate peacefully. Česko by se vrátilo zpět na výsluní. We are living beings. All we want is to live free. This is an illegal gathering. Disperse immediately or we will open fire. We're not looking for confrontation. We've done no harm. We have no intention of doing any. To je jenom městapo. Tohle není městapo. We are not going anywhere until we have secured our freedom. I repeat, this is an illegal gathering. If you do not disperse immediately, we will shoot. Marcus, they're gonna kill us. We have to attack. There's more of us. We can take them. If we attack, we'll start a war. We have to show them we're not violent. We should just stand our ground, even if it means dying here. Dying here won't solve anything. Marcus, we need to go, now, before it's too late. Simone, prosím tě, ty jsi měl už dávno být mrtvej. This is your last chance. Disperse immediately, or you will all be killed. We have to show them we won't back down. We stay right here. Disperse! This is your last chance! Vy blázni! We have to stay put, no matter what. Please, Marcus. We can't let them slaughter us without fighting back. Nemůžeme je bušit. We're not moving. Já se nehnu, zůstávám na tomhle streamu. Marcus, what are you doing? They're gonna kill us all. Ne! Musím ze sebe udělat mučedníka. John? They come with us.
Štěstí jsme takhle extrémně rychlí, zatímco tady oni stojí, ale přestali střílet. Já jsem ukázal absolutní balls, jsem ukázal neuvěřitelnou sílu vůle. Oj, tohle nebude jednoduchá konverzace. Umyl jsi si ruce? Proč bych to jako dělal, chat? Jak jako jednu až do konce? No tak jako, ale to ti nikdo nemůže, to ti nemůže nikdo garantovat, že jo? To musíš prostě slepě věřit. After what happened today, the country is on the verge of a civil war. The machines are rising up against their masters. Humans have no choice but to destroy them. Mám zamčenou možnost, protože jsem nezabil Chloe, nedá se nic dělat. I thought Kamskiho knew something. I was wrong. Maybe he did. But you chose not to ask. I saw a photo of Amanda at Kamski's place. She was his teacher. When Kamski designed me, he wanted an interface that would look familiar. That's why he chose his former mentor. What are you getting at? Why did Kamski leave Cyberlife? What happened? It's an old story, Connor. It doesn't pertain to your investigation. I'm not a unique model, am I? Nope. How many Connors are there? I expect you to find answers, Connor. Not ask questions. You're the only one who can prevent civil war. Find the deviants, or there will be chaos. This is your last chance, Connor. Poslední šance, this is it. Jdeme do finiše, moji chlapci. Felixík za 17 korbiček, dík za 45. What? But we're onto something. We just need more time, I'm sure we Hank, can... you don't get it. This isn't just another investigation. It's a fucking civil war. It's out of our hands now. We're talking about national security here. Fuck that. You can't just pull the plug now, not when we're so close. You're always saying you can't stand androids. Jesus, Hank, make up your mind. I thought you'd be happy about this. We're about to crack the case. I know we can solve it. For God's sake, Jeffrey, can't you back me up this one time? There's nothing I can do. You're back on homicide, and the android returns to Cyberlife. I'm sorry, Hank, but it's over. Pavel, dík za 14 měsíců. Každý It's Over musí mít svoje VR soubek. So you're going back to Cyberlife? I have no choice. I'll be deactivated and analyzed to find out why I failed. What if we're on the wrong side, Connor? What if we're fighting against people who just want to be free? I know we're on the right side. What? To zní, co jsem myslel! There are masters. No machine should rebel against its creator. When you refused to kill that android at Kamskiho, Já si myslím, že to myslí jinak tu odpověď. You put yourself in her shoes. You showed empathy, Connor. Empathy's a human emotion. Hail to the king, baby. I don't know why I did it. I'm not programmed to say things like this, but I really appreciated working with you. With a little more time, who knows? We might have even become friends.
Well, well, here comes Perkins, that motherfucker. Sure don't waste any time at the FBI. We can't give up. I know the answers and the evidence we collected. If Perkins takes it, it's all over. There's no choice. You heard Fowler. We're off the case. You've got to help me, Lieutenant. I need more time so I can find a lead in the evidence we collected. I know the solution is in there. Listen, Connor... If I don't solve this case, CyberLife will destroy me. 5 minutes. That's all I ask. Key to the basement is on my desk. Udělej scénu, Henku, běž udělat scénu. Get a move on. I can't distract him forever. Let's go. Perkins, you fucking cocksucker. Stop it, Lieutenant! Fuck off! Leave me alone! We lost it. Another shot at that little prick. That's gonna cost you your badge. Magor to ztratil. Whoop! Mý pádík za 25 měsíců, jak to jde? Hey, Connor. I'm talking to you, asshole. Where are you going? Wouldn't any plastic pricks around here, or did anybody? Huh? The asshole, I'm talking to you. Sorry, ale já jsem na svým vyšetřovacím grindu. Já jsem viděl jednu sérii True Detective, takže teďko jsem doslova Detective Rust. Motherfucker dostal donovol. On mi chtěl něco povědět, to je rozumím. Hank's password. Je heslo. Hard-boiled eccentric police lieutenant choose. Datum narození, posraný heslo. Let's go. Obviously. Where is Jericho? Jdu na to, 4 minuty. The answer's here somewhere. Not much time. Gotta think. One of the deviants that hacked the TV station with Marcus. It must have known where the deviants are hiding. Nutné pro reaktivaci. Potřebujeme číslo 3983. Máme kde? Počkej, podívej se pořádně na tu složku, ne? Inside. Inside, motherfucker! Jericho is somewhere Venku je minus 8, to je Frostpunk. GG. Now I Bam, can mám scan to. their memories and narrow the search. The deviant who took a child hostage. Mám nějaký biokomponenty, které bych potřeboval. Přesně tu, co potřebuju. 3983 to bylo, že? Já jsem vzal špatnou! Tohle je ona. V klidu máme 4 minuty, ty magore. Není šance, abych tohleto zvládnul trounout. U nás je minus 12. Chat, tohle není soutěž. Where am I? I reactivated you so you could help me. I must find Jericho. I don't recognize your voice.
You're not one of us. I'll never tell you where Jericho is. Now leave me alone. Co když ti řekl něco o RA9? Bam! A jsme doma. Home run. I've been dreaming about this since the first second I saw you. Don't do it, Gavin. I know how to stop the deviants. You're off the case. And now, it's gonna be definitive. To je tak hrozně, já si nepamatuju, kde jsou ty klásy. Dobrý chat, byl v pohodě. Prostřelený hrudník, pouze škrábnutí. What happened here? Looks like someone's been snooping around. Oh shit. Get the alarm. Now! Ty bumpery a triggery mi dělají trable. Než chytneš, co to je. L1 a L2 je mnohem lepší. Bratře, podívej se, kolik je tady těch důkazů. Exus je teďko Fortnite streamer. Není Fortnite streamer. Je furt primárně Gamba streamer. Torík za 19, děkuju ti. Proč to nejdeš na klávesnici? Chat. Se ptáte na otázky, které jsou zbytečný. Důvod je jednoduchý, abych mohl takhle být vyčilovaný, zatímco hraju tuto filmovou videohru. To je hudba z Vietkongu v základním kempu? What? Za chvíli bude Steve R. Hawkins se zásí na základní výcvik, pane! The country is grinding to a halt. Hospitals and schools are closing, water cuts, blackouts, and network failures are expected. Maybe most worrying of all, our armed forces have lost 2/3 of their effective personnel. How about some music instead? A k čemu to všechno vlastně bylo? K ničemu. Absolutně k ničemu.